Já jsem měl v zásadě tři klíčová témata pro dnešní rozhovor s paní ministryní Jourovou. Za prvé to byly evropské fondy, za druhé to byly evropské fondy a za třetí to byly evropské fondy. Ta role Ministerstva pro místní rozvoj je klíčová. Já jsem rád, že vládní koalice už na začátku té diskuze, kterou jsme vedli před 6-7 měsíci, když jsme vyjednávali koaliční smlouvu, že jsme se jasně dohodli na tom, že opouštíme koncept minulých vlád, které měly tendenci Ministerstvo pro místní rozvoj zrušit nebo rozpustit nebo okleštit nebo dokonce někam převádět kompetence, které se týkají evropských fondů. To bylo první rozhodnutí, které jsme učinili a bylo to rozhodnutí správné, protože role Ministerstva pro místní rozvoj z hlediska koordinace čerpání evropských prostředků je klíčová a myslím si, že žádné jiné ministerstvo nemá v tuto chvíli k dispozici kapacitu, která by tuto roli mohla plnit. Já chci poděkovat paní ministryni Jourové, že se této problematiky vlastně od první hodiny tady na Ministerstvu pro místní rozvoj ujala velmi aktivně. A jsem rád, že když jsme dnes hodnotili ty klíčové priority, takže Ministerstvo pro místní rozvoj je aktivní, má tah na branku a že se celé vládě daří dosahovat cílů, které jsme si v zásadě stanovili.